Z prdele vykoukne malá roztomilá ta semička, rozhlídne se, zaleze zpátky a ptá se maminky. Maminko, maminko, co je to modrý, co tak krásně šploucháš? A maminka jí říká, to je moře, holčičko. Jo. A holčička se ptá. Ta semnička. No tak ta semnička, holčička se ptá. A co je to kulatý, krásně žlutý, co tak krásně hřeje? A ona říká, to je sluníčko, pusínko. A proč žijeme tady, maminko? Protože náš domov je tady. Tady, v prdeli. Víš? To znám, jo.